Jedem! Tahej to, Marko. Hej, Tahej to. jedem! A pojď. Jedem, jedem! Pojď, Vito! Dobrý, dobrý! Už polovina jenom! Pojď, tahej. Drž to. Pojď, dej ti to. Zkus většit krok. Pojď, metr ještě. Tahej. Pojď, a teď. Pojď. Vito, pojď. Tačky zkrátkuj. Pojď. Makej, Ani. Já vidím Ivu, nevím Ivanu. Daj tam! A pojď! Jedem! Jana, jak z nákupu. Makej do toho běhu, pojď! A dělej, pojď, Printer, dělej! Dělej, Ani. Utíkej. Pojď! Makej. Rychlý! Dělej, Ani. Záber. Čekaj, až se to Záber. Nebudem řešit. Samozřejmě jak ta první zela tam. Jo, tak okolí těch větškových. na boky. 15. Dělej. A pozor na to kladivo, než to potom odhodíš. Pojď, rychlý to! 4, 5, Rychlý to! 9, 10, Pojď! 12, Rychlý to ještě! 15, dobrý. Záber. Pojď! Jedem! A nohou si opři. Zvedej to. Makej. Lehni jsou na kolena. Okay. Pojď to! Tak! Pojď, a ještě raz. Pojď, zvedej to! Super. Dobré, Jo!